Vyrůstal jsem v České Lípě, kraji s nádhernou přírodou, bohatou historií a obrovským potenciálem. V kraji, kterém bude vždy patřit moje srdce. Jmenuji se Tomáš Martínek a jsem dvojka na kandidátce Pirátů a starostů v Libereckém kraji. Po vystudování obchodní akademie jsem pokračoval na provozně ekonomické fakultě ČZU v Praze, kde jsem působil jako lektor oboru informační management. Jako fakultní systémový integrátor jsem se podílel na vývoji portálu eSenior, největší virtuální univerzity třetího věku, která působí i na 15 místech v kraji. Když jsem měl potřebu chránit slabší, proto jsem se stal skautem. Ve skautském duchu bojuji proti podvodníkům, korupci. Zaměřuji se na ochranu lidí před takzvanými šmejdy na finančním trhu, kteří se snaží po telefonu nabízet pochybné investice. V roce 2014 jsem se stal členem zastupitelstva města Česká Lípa. Prosazoval jsem otevření radnice v rámci transparentnosti podle hesla Na koho je vidět, nekrade. Na post zastupitele jsem po zvolení do poslanecké sněmovny rezignoval, abych nekumuloval funkce. Ve sněmovně jsem se podílel na prodloužení lhůt pro elektronická přiznání, ukončení diskriminace českých občanů na internetu, snížení zdanění práce, strojově čitelném registru smluv, nominačním zákoně či zavedení personálních veřejných výběrových řízení. Aktivně se věnují také důchodové reformě nebo boji za nezávislost médií veřejné služby. Vyjednali jsme také výjimku pro zachování Turnovska, aby lidé mohli nadále vyřizovat úřední věci v nejbližším městě. Občané Libereckého kraje doufám ocení boj proti nelegální těžbě v polském dole Turov. Nemůžeme dovolit, aby čeští občané neměli vodu. Interpeloval jsem také za urychlení zahájení stavby obchvatu České Lípy z Dubice do Dolní Lipchavy. Chcete mi něco sdělit? Můžeme se setkat online či osobně v regionální kanceláři v České Lípě nebo v kontaktním centru v Jablonci nad Nisou. Vždy termín najdu. Chtěl bych, aby mé děti žili v zemi, která bude prosperovat a kde budou mít všichni lidé stejná práva. Těším se, že vrátíme naší zemi budoucnost.